Krásný nepřátelé, je to tu zase Lukášův zkomprimovaný hlas. Přivítej! Nazdar, vážení. Nazdar, vážení? Nebo kdo? Vážení? Jako zvážení? Tak, vítáme vás u dalších vrekfestáků, ale tak, hele, to vy vidíte, to vy jo, ježiš, kokot, ty vole, debil, kreten, ty vole. To tam napálili. No já jsem byl mezi nima, ty vole. No teď já taky. No to je dobře, v pořádku, já jak, co máš za auto, takový, nějaký speed demona, ne, nebo něco takovýho? Ne, Rocket. Rocket, ok, no. Tak jo. A kolikátej seš, ty raketo? Teď už 8. Jo. Byl jsem třetí, čtvrtý, tak ti nějak. Ti posílám tam auto, fotočce, jo? Jo, no, díky. Teď jsem já fotočce, vole. Critical damage? Do prd. Jeden první. Fucking hell. Jo, druhý kolo ze 6, ty vole. Už to 15. už. Ale se živej, ne? No, no, 41, no, mám. Jo, já jedna. Už ne. To máme skoro stejně. Ty krásky, okej, okay. To tady docela rozkyslo. Je, kritika. A plameňák v kabině. Ježišmer, tak tohle se asi zopakuje, přátelé. Je, jeden život. Ale bylo to lepší, yes. Tak to bylo na úvod výborný závod, doufám, že jste si užili, tohle byly vrekfesty a mějte se krásně, přátelé. Díky, zase příště, ahoj. No tak to bylo veselý teda, to bylo, co si budem Lukáši, to bylo hodně to bylo veselý. To bylo ultra. Startuješ? Startuju 18. Jo, tak to jsem před tebou. Tak bacha na tohle žuťáka, ten tady před tím vypálil. Jo, tak to se snad nebylo takové. Ty vole, jo jo, viděl jsem ty vole. Ach jo. Bylo to kreténi vole. No, tak zase mám 63 ty vole, 63 mám. Jo, 90, a jsem třetí, druhý. Ty vole, doufám, že tě tam někdo potom sejme v tý, v tom křížení, ty jo. Ne. Jo. Dostaneš křížem, ty vole, po hlavě. Yes. Hovada, hovacký, umíte. Ježíš mi dá křížem. Ježíš ti dá křížem, no, ty jo. Ten má svých starostí s tím křížem už dost, ty vole. Přesně, kráso, kam se zřítíš. Oj, auta, dobrý. Jak hrajem babu v GTAčku, víš co, tak Ježíš tohle hraje s křížem, ty vole, snaží se 2000 let, 2000 let někomu předat, ty vole. Ach jo, omlouvám se všem zarputilým křesťanům mezi našimi diváky. Ale vlastně ani ne. Joj. Ty jako Martina nejsi věřící, jo? Ty se jako děláš legalaci z toho. Já věřící, no, já jsem urputně věřící. Ty vole, letěl nárazník, ty jo, docela jako podle mě už je někde ve stratosféře teda. Já jsem druhý momentálně. To je dobře, buď taky ve stratosféře. Šulin předjel. Sejměte ho, někdo ty vole ne, a oni sejmou mě ty vole, jsem mrtvý, kur... Ne, pir... Sakra. Pif... A... Hy... Třetí. Hek... Musím to resetnout. Ah. Nevím, jestli se to seká... ve hře, nebo jestli to děláš schválně. No, máš to pěkný teda douto, no, jako. Jo, já mám... Jo, je, ne, jako, já to myslím vážně, jako, že je pěkný, ale... Naprosto zdrav. Naprosto zdrav, no, ale jakože... Jakože se mi nelíbí, že jsi to vyhrál, vlastně dá se říct po druhý, že jo, byť to ten první závod, jakože, no. No, tak to jakože... Hele, pan se tady nerozsekal se ty krása, ale jsi na malé kamera. Mám ještě jeden tip, jo, že bychom si to potom ještě jednou zopakovali, jo. S nějakýma pěknýma kárkama? Ne, z kárky klidně necháme, jaký máme. Dáme tam eliminaci po 20 vteřinách a pohled od řidiče. OK. Co ty na to říkáš? To může být dost brutální, ne? To asi může, no. Tak ne, je. Do koho budeš, ty šulíne. No do tebe, Lukáši, je to dobře. Do tebe poslední kolo, poslední kolo. Oho. A kolik vás jede ještě? Nevím, nestíhám sledovat. Teď se musím soustředit, on je mi v patách. A já ty zatáčky neprojíždím úplně nejlíp. Je ti v pandách?
Já jsem si nějak úplně mi nedošlo, když jsi říkal, máš to auto pěkný, že si dojel už. Ne, ne, to prdě, ne! Oh my god! Ne, ještě se ti! Druhý. Třetí seš. Třetí? Jo. Ne. Tak. Dobrý. Vidíš dobře? Pohoda. Já tam mám jenom klícku malou, která mě krým o to, takže... Dobrý. Já tam... Naprosto v pohodě. Já tam nemám ani klícku teda, já tam mám rovnou prostor. A máš teda pohled jakože s volantem, jo? S volantem, jo. Super, super, dobrý. Tak přátelé, máme eliminaci teda. Po 20 vteřinkách. Nevím, jak jen s těma autama, tak není vůbec. Není vidět přes ně, že jo? Ty vole, nech se někdo kutálí, ty vole. Wow! Pomohl já trošku. Ale víš co, to je takový, jak člověk pořádně nevidí, tak to bylo asi fakt ovele, no já jsem nějak jel, najednou se kutál, jo. No, to se stane, že jo, ty vole. Já se to auto nesmím rozbít, já se bojím, že jakmile to budeš nabořený vepředu hodně, takže... Takže neuvidíš, no, to je prostě... Že jako to neuvidíš. To je prostě takový úděl, no. O, tady už stojí auto, zatáž se. Já to... Ty vole, hodně kreten, to je kreten, ty vole, to je fakt kokotus. Ach jo, ty vole. Pan Hořínek. Hořínek, vlastně byl Hořínek. A to chtěl říct nějaký jméno, ale jak to nějaký nenapadlo. No ne, Plamínek, že jo? Jo, jak byl na koleni. Plamínek, tak Hořínek, to je jasný přece, ne? Ty startuješ ty vole vždycky jako hodně přede mnou, já jsem startoval zase... Já jsem teďka nekoukal poprvé kolik. Já jsem startoval zase 18. si myslím. Ne. Jo. Jako jsem třetí, ale byl jsem první, než to dobu. Vypadni, kobro. Uhni, vole. Rozpardělej. Hořínek, vole. Do pysle. Kolik máš životu? Ne. Počkej, vole. Ne, počkej, ale... 20. Ne, au, 20. 20. Jo, tak já mám 21, tak to jsme na tom podobně. Já měl přes 30, ale já jsem se na to nějak... Ne, teď mě trošilo auto, mrtvej. Wrecking assist, to já vím, no, mně se to tam objevilo. Se to za tebe dostal ještě, ty vole. Hej, kámo, já mám nápad. Dobrý. S tímhle stejným nastavením pojedem loping. Kulich, okej. Pár, sedu. Jo. Duťák, jo, ale nevím vlastně, nevím, co jsem za auto. Taxík jsem měl. Mhm. S tímhle stejným nastavením loping, co ty na to? To je dost šílený. Počkej, tohle byl taxík, aha. To zadu vůbec nevypadá. Byl, no. Takový ten klasický hranatej taxík to byl. Takový ten devadesátkovej. Jo, hranatej, jo, takhle, jo. Hranatej, ne kulatej. Jo, tak jo. Ne sedmdesátkovej, devadesátkovej. Ne, já nejsem sadky, já myslel nějaký jako nový milénium. Jo, tak to vůbec. Takový ten taxík z GTA 4. No, taky v podstatě. Takový podlouhlý světla. Tohle je starý. Romanův taxík. No, tohle je starý. Já myslím, že něco kulatíš. No, ne, Romanův, myslím. Jo, a už jo. No, nicméně... Teď jsi teda porazil. Jako jo, no, a zatím jsem stále první. Ale mohla nic moc, viď? Já jsem si říkal, že... Mohla nic moc, no, ale mě to čoudí docela dost do ksichtu, takže vlastně pravou část já v podstatě nevidím, no. Já se nemůžu... Jo, vlastně můžeš se za mě dát. Jo, tak vlevo ti to trochu vyčnívá, ale furt dobře vidíš, dobrý. Ne, to já, ale ten kouř jako vpravo vlastně skoro není vidět, no. No, možná to vidíš trochu jinak. Kolik vás jede vůbec? Já jsem se nekoukal. Tři jedem teďko. Jo. Flow car. Dva jedem. Okej, já si dělám, kde je ten šudla. Jo, to je tři vteřiny za mnou. Poprvý. Jo, tomu to jede pěkně. To je v pohodě. Ten se tam vysekal poprvý, žuťák. Už se do setí blíží docela, bych řekl. Jo, to je v pohodě. Nebo se mi to možná zdálo na tý době. Co ti zdál, už je konec, už jsem to vyhrál, hele. Jo. První místo, krása, co ty jo? Tak 2-1. Ty vole, zase startuju 18. To není prostě možný. Já 11. opět jako nějak předtím.
No, startujeme pořád stejně. Okay. Já okay, musím nevidím, přenastavit. Já vidím tvoji prdel, Lukáši. Já jsem udělal jenom spoustu aut. Pojedeš loppingem? No jasně, já jsem vždycky loppingem. Dobrý, já jenom. To ty to nebo bíjíš vždycky. Vždycky? Ty vole, teď já už se ani nepamatuju, tak... kdy jsem to naposled objel. Jo, ok, no, když myslíš. Ho, dobrý, zatím jsem v pohodě, nejsem rozbitej. Minule jsi mě tady zejmul, vole. Je určitě ten výjezd toho, jak nic nevidíš a doufáš. Jo, a doufáš, no. Mi nadskočilo nějak stěrače, ty. Ty vole, kreten, ty vole, co to bylo? Jsi tam otočí, nevím. Jsi za mnou? Jo, jsem za tebou. Opatrně, nevím, napad. Do prčic, já jsem zničil, vole. Jako úplně. Takže jsi líto? Já tě neslyším. Jo. OK, to vždy tak. Ach, jak jsi ty vole, to bylo rychlý teda. Dobře mi tak, ne, tak žádný, mě nenap... žádný dobře mi tak. Tak, OK. No jo, no to... Ne. No, to debila skočil, že jo. Ach jo. No tak to si zopakne, protože já jsem si nezahral pořád nic. No, tvoje chyba. Jo, tak to já nerozporuju, ale tak, hele, viděl jsem tě před sebou, tak jsem tu příležitost chtěl využít, no, prostě. Tyba, nikdy tu pravou stranu nejezdím, samozřejmě. A jeb ho do Lukáše, ty. Vlevo. A jeb ho, ne. Vždycky jezdím, jo, to je eliminace vlastně, já jsem zapomněl. No, to je jedno, ale. Přijebejš rozjetej dobře? Jo, je to asi to. Dobrý. Doufám, že tam nic není, bylo víc. Oj, tu tahoj. Druhej. To byl gubec. A jel to. Já to viděl zprava, jak to tam pán. Už jak nemá odhad, jak nevidíš to celý auto, no. Tak nevíš, jestli už jako projel, jestli tě trefí nebo netrefí. Podle mě ho máš už rovnoměrně tak o 40 centiáků kratší to auto. Jo, jakože, jo. Jako zepředu, že ho máš takový to, no. Uh-huh. Že ti auto začíná v podstatě, kde ti začínají kola. Ešulim. Nebojí do lopingu. A na to lopinka rychlejší, není rychlejší možná? No je, samozřejmě, že je rychlejší, když ho projedeš. No asi. Když ho neprojedeš, tak není rychlejší. Kolik vás je ještě? Hele, no 4 minimálně, jo. Jo. 7. Ne, moje mrtvolka tady leží. Hazar. No jo. Moje levá strana. Je, jdu moc blízko svědidel. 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 Teď jsem měl svědidlo na kolínku. Teď jak se zřeje, tak jim sedí nos. Já tak to budu říkat častěji, tě budu znervózňovat. Hele, v pohodě, já jsem docela spokojený. Auto celkem... O! Oh, jej, ze svědidlem se spokojený. Ale on jede ještě! Vole, vypočím! Ale díky, kritikál ještě větší. Ještě větší kritikál. Ještě víc. Životu mám. Kritický kritikál. A kolik vás jede? Pořád to nevidíš? Jsme dva, no. Jo, no, tak to už máš vyhraný, ne? Jseš první, předpokládám. Jsem. No, ty vole, tak pohoda. Tady asi zastavíme, ne? Já se bojím, že to nabůrám někde, tak já si tady zpomalím na dva. Uděláme drifťák. Pohoda, hele. Dobrý, no, já jsem kde? Já jsem, jo, 18. Dobrý. No videa, 4. Je, tady mám trochu nějakou klícku. Klícku? Prostřed okrem mám tyč, ale nějak vidím. Dobrý, tak teď se jenom udržet pozici. Mám hotovo, teď se jenom udržet pozici. Je víc asi takový okapotovaný, ale... Jako je není vidět. Ne, jo, to je dobrý, ne? A já jsem si všiml, že ty máš C-čko, ty je tady někdo vleče, ty vole. Takže, já jsem říkal, že jenom kde C-čko, že vás stejně podrtím. Jo, tak tady, jo. Tady stejně úplně za stolik nezáleží. Ty vole! Ty vole! Jako někdo trefil. To jsem byl já, ty vole! Ty jsi mě trefil! Já jsem se trefil na tom rantu, ale já jsem jel a já jdu se sám zasek a propadl jsem tou dírou, ale jsem druhý. To je super, vole! Ale úplně si mě zrušil, že jo? Mám 11 život, jsem mrtvej, vole! Nestáším tě, ty vole!
Ne, že přijdeš za mnou sem fyzicky a bojíš se to ten rozda tady. Ty vole. Hajzle. Ty vole, hajzle. Jdu na tebe, vole. Ty vole, čím takhle. Počkej. Vole, tady se lidi. Au, au. Kráče mi kapota. Au. Tak. Ty vole, jsi asi někdo rozsekal. Au. Hajzle. Díky, Martine. Jasný. Tohle je mnohem horší, tohle hraní u tebe, protože ty můžeš vždycky přijít a zmátit mě. A, rozsekal se, dobře, tak. Hlavně mi štve, že jsi mě, že jsem byl krásně, ty vogo, úplně netknutý a přijede C-čko, ty jo, a... a je to. A já jsem ani nepostřeh, že jsem trefil jakoby já tebe, jak to bylo v té díře, tak já najednou jedu a najednou zásek, já jsem, hele, já jsem tam projížděl, že jo, a teď vidím, jak tam jede nějaký červený auto, projede to, a já říkám, uf, dobrý, tak snad někdo nesrazí, a pak tůš, rána jako z děla, ty vole, a přišel jsem o 80 životů. Já jsem propadl tou dírou rovnou, prohodil mi tam na dvě místo, no, že ho si bohra. A kolik máš životů? 29. Ty voko, jak ti to mohlo... Mám pořádný, se podívej, jak na to auto, já jak to má vidím, to, jak vidím, ale tak... Už aspoň nějaký jsem z auto už takovýhle toho getáčovství taxíka. Ho, getáčkovstvího, čtyřkovstvího. Takový ten nějaký Ford, myslím, nějaký Ford. Ford Crown Victoria, myslím. Asi tak docela rozmydlený teda, jako. Jo? No tak jakože... Taký hodně hraný. A zadek? Zadek je v pohodě docela. Jako ta kapota je trochu nazvedla, ale jinak to nevypadá, že to taky jako hodně omlácený to je. Jo, no, tak ale. Vyhrál jsem, takže. Jo, jo. Ať je to třeba děravý. Přesně, ať to klidně rozstřílej, že jo. Tak, přepínám kameru na normál. Mhm. A jedem. Okay. Jedem normální závod. Já jsem dostává, protože já mám volant vpravo. Oh. Kolika ty jsi startoval první, ty jsi hovado. Druhý. No, ale jsi první teda teďko. No, ale... Jsem první. Je, hele, tato mapa, to je hodně stará mapa, ta byla, tyjo, když tohle byla rozpracovaná verze, tak tato mapa tam už byla, to je jedna z prvních map, která byla ve Wreckfestech, si myslím. A byly ve Wreckfestech. Nebo Next Car Game se to jmenovalo. Já jsem to nevěděl, no, jestli to asi nebylo původní. No bylo, ale jakože tohle je jedna z prvních map, která tam byla. Vypadala teda jinak, ale ta první zatáčka mi to připomněla. Tak já si myslím, jaká ta kamera je, ta druhá, že jo, asi je. Ty vogo, já mám asi tu třetí, jakože tu nejvzdálenější. A taky nad tím přemýšlím, že mi to možná přijde moc daleko, počkej. Asi tu druhou. Vogo, asi jako jo, no. Kam jedeš, vole? To pozdravit schody. Aha. A ty jsme tady, jo? Já ti urvu to tady křídlo. Do prfaky hula. No prde, hulík. Ten málem, kam jedeš? Já teda taky vole, já jsem se ani nedotkl těch pneumatik, já jsem to ubrzdil. Já taky ne. Já jsem vzal za ní a tak za ní. Tak v pořádku. A i do příkopu jsem to vzal. Aha, tak to jo, tak... Ale naštěstí můj střešní štír mě vytáhl. Jo? Ten to za to mohl, jo? On vždycky zabodne tím svým bostnem a vytáhne mě. Já to chápu, no, Lukáši, chápu to. Čoče, oddal jsem si tu kameru zase zpátky na ten třetí, podle mě jsem měl ten třetí. Protože s tím druhým se mi nejelo moc dobře, že to bylo moc blízko. Jo. Ale nevím, tak to jakože... Tak já se na tu třetí, jak jenom uvidíme. Lukáši, nemusíš si dávat kůl, podle mě. Třeba budu první. Kdy? Ne? Nevím. Myslíš, že ne? Vzhledem tomu, že tě nevidím ani v tabulce, tak nevím, no. Koliká tady seš? Já jsem lehce pod bedínkou. Lehce pod tabulkou, jo, říkáš? Vokusuju bedínku. Vokusuješ tabulčičku, dobře. Kdyby to byla tabulčička čokolády, tak si tak jenom jakože ždibíneček kousneš, že jo? Tak. Kousíček jenom, kousek čtverečku. Jo. Hele, prvňáček tam zajel někam mezi diváky, ty vole. Je, už jsem čistý. Je, Lukáš taky, jo. Aj. Ne, zase mě schody pitomí. Schody nejsou pitomí, Lukáši. Jak pitomí, jo. Ne, kam si myslíš, že jedeš? Lukáši, kam jedou, ty vole? Bipolární medvěde. To je
To je medvěd s nevyrovnanýma emocema? Do pytle! Nebo bipolární pivo a teďka... Jak to mám streamovaný, tak to nevidím úplně ostrý, tak nevím jestli... Jestli vůbec... Byl to bipolární vůbec? Asi jo? Jo, fakt že jo, bipolární medvěd, ty vole, já jsem si... Medvěd, já jsem se nebojil, jestli byly dvě E nebo A. Fakt že jo, ty vole. Já jsem dojel, v 8. To je dobrý, ne? Jo, super. No. Ty vole, ten přede mnou se ani nerozjel, ty vole. Přátelé, jedem eliminaci. Wow, pojď, pojď. Pojď, ohnívákem pěkně. Wow, nějak mě to rozhodilo. Já to vidím, jak ty vole. Jak to hopsalo, tak se to trošku nějak... Jedu za tebou, jo. Okej, okay, povotem, jo? Ne, že do mě nabůráš, jako vždycky. No ne, jakože... Ježíš, panteráš, jo? Jakože za tebou jsem myslel, že jedu tím směrem, víš, tím samým. Ty vole, letím! Wow! Au! Tam. Tak teď jedu proti, jo? Okej. Okay. Jezdi po té klíčce, prosím tě, jo? Jedu po klíčce? Ty vole! Já jsem radši sjel, já jsem nevěděl, kde budeš, já jsem se bál, že budeš jít. Okej, ty vole, oh, Magor. Dobrý, pohodě. Dobrý. Ne, nazdar. Druhej, to je první? Jo. Hajdle. Ne. Opatrně, opatrně štíříčku. Kam jedeš? Jedu pro štěru. Dobrý. Je tam. Tak co, skočím ty vole? Jo, skočím dobrý, vole. Mě trefili tři auta. Hotovo. Bipolární medvěd tě trefil, kámo. Vymalováno. S tebou vymaloval, ty vole. Vymaloval, tygříku. Jo, já jsem vyjel strachy, kurňa. Tak já si přesun. Okej. Wow! To zranil kamerou, vyjel mi to do tý filmový a nejde. Ale tady někdo letí, je co si přejmá. Ty krávo, doufám, že tam už nikdo není. Ale mrtvej Luko, nazdar. No. Mě to líbí, nestalo jsem tak výrazy. Co? Tyjo, tohle mě baví, tohle trať je hrozně dobrá. Chci si ji potom zvopáknout? Jo, můžem. Jo? Tady je, nikdy nevíš, no tady je takový... Tady nevíš, no jasný, tak jako je to to, no. V těch zatáčkách... Třeba takhle, vole. To je takový, ty krásno, dobrá rána. Dobře. Já jsem viděl jenom tu tečku, jak se blíží z druhé strany proti mě, ty vole, já věděl jsem, že to asi bude průser. Takže repítko, jo, repítko. Jo, startuješ zase první, nebo co, ty vole? Ne, poslední. Lukáši, ty vole, jak je to možný, když jsem nastavil náhodný, ty vole? No tak náhodně zase první, jo, ježimaria. Víš co z těch 18 nebo 16 lidí, nebo kolik nás tady je? 20. Tak prostě... Což je mimochodem jako vtipný, jo. Ono ti to řekne, to je prostě nastavený na 24 lidí a podle mě je to třeba tak 2 roky zpátky, kdy to přestalo fungovat 24 lidí a prostě tam funguje jenom 20. A od té doby to neopravili, ty vole, to nepochopím jako. Prostě fungovalo to 2 roky zpátky, pak to rozbili v nějakým peči a od té doby to neopravili. To nepochopím. Ale tak, hele, můžeme jít rádi, že ta hra jinak jako funguje parádně, takže... Jo, to jo. Že jim můžem i takhle krásně jedu, dát. Jedu spodem, vole. Dáleně hrát. Tečko. Je ty kudy chceš. Ořach. O, sakra. Proč já zase? Nechte mě. Ty jsi druhý? Jo, no vidíš to, dobrý. Sice 13 vteřin. Ty vole, Luko, kurja, to ne, ty vole. Ne, co to tady je? Docela mi tam pomlátili. Mám 35 životů. Já 94. To je občas, jak je to streamovaný, občas se mi to tak jako, jakoby rozkostičkuje, že jak no je do zatáčce, tady na té straně, jako jsou ty taklec, tak já ji nevidím, já jedu. No, a tak myslím se, si tam nic není. To teď se mě mám taky přelít. Jedu a takhle to občas není vidět, vypadá, tam nic tak není, protože tam to je se, jako volno. To je těžký na komprimaci, že jo, když tam je. Ty vole, ne. Tak si říkám, tak je tam volo a ne, to bum klec. Bum klec.
Možná, jenom možná jsem přišel okolo, jo. Jsi ty to, tady nevím, šulím asi o tom. Jo. Doháním tě, jak to asi. Já vím, tak když nemám kolo, no. Vole, tak... Bracho. Bacha. Bacha, no. Já jsi taky zničenej? Jo. Aspoň, že tak. Myslím si, že to nemůžeme dát jako remízu. Sice ty jsi byl jako třetí, já jsem byl čtvrtý, ale ty vole, tohle myslím si, že můžeme, jako jestli jsme byli někdy blíž remíze, tak podle mě nebyli, jako. Ty vole, barvičky. Ty vole, ještě jsem si říkal, ty vole, jeďte! Ještě jsem si říkal, že bychom si to dali z pohledu od řidiče, ty vole. Ale nevím, počkej, jak to vypadá, nic moc. Není tam volán, to je takže. Myslím, jak se přijázou ty dvě strany, ne? Jako ty vole, volán, se někdo rovnou kutál, ty vole, padák. Wow. Do prdele, vole. Jak to je vítej. Já znám, kuj. Koukej na mýho pěkný, ale mě ty krás. Vidím, jsi krásnej, to. Něco takového jsem měl taky vytvořenýho tam, ale pak jsem to zahodil. Ty vole, letěj. Zelený panter. Hele, já jsem debil, jo, ne, dobrý. Já jsem nejel na ten, na skokánek, ale v pohodě. Já jsem nejel, radši nejel, jo. Bojím se, že by se mi to převrátilo. Čověče, šlo to dobře docela po tom skokánku. Jo. Já si pamatuju, že se gauče hrozně jako zvedali. No ale nějak se nezvedá, mi přijde. Jakože dobrý docela. Řach fak. Jsem vyletěl, měl jsem druhé. No jo. To refreshnou. Kulichova bezchybná gaučová jízda. Válka obýváku. Ty jsi v obýváku, mým obýváku. Přesně. Hraju za soufu a sedím na soufě. No. Super, ty sofáku. Zdrátově si to tady užívám. Ty vole. Au. Dobrý. Teď jsem teprve jedl první náraz. Jo, tak ty. Teď. Modrej. Modrej, to je chutej. Ale, to je kulík? Je to kulík. Je to kulík, no. Tak já jdu doprava. Je pacha kulík. Jo. Nazdar. Ty kráso. To si plásli. Okej. Já jsem byl rychlej venku. Skáčeš, jo? Víš, že ten trole vypadá mnoho. Jsem rozbitej. Ne? Jo, rozbil jsem se. Good? Dost dobrý. Tak jo, hele. Zakončíme to dnešní video derbíčkem, co ty na to? Jo. Okay. Jo. Tak přátelé. Poslední závod nebo derby dnešního videa a řekli jsme si, že to bude něčím speciální. My jsme nechali všem ostatním ty gauče, ty krávo. My jsme si s Lukášem vzali auta, úplně totožní auta se stejnýma statistikama, prostě úplně stejný auta. Nastavili jsme extrémní poškození a řekli jsme si, kdo uloví za 4 minuty víc gaučů. To znamená bodů. Obýváková bitva. Obýváková bitva. Takže jdeme na to. Přátelé, jinak doufám, že se vám dnešní video líbilo. Budu hrozně moc rád, když dáte palcát nahoru, mě se úplně vohla ta trubka, kterou mám nahoře, tak ta je úplně zrychtovaná, jakože úplně. Mám už prohnutou. No. Je, teď jsem slyšel, že tady není vidět poškození. No není, ty vole Lukáši, ty seš takový jo, mimoň. Teda, jo, ne, jasně, ale jakože i u nich, jakože u mě jo, ale já jsem se nevšim, že ano. Ne u nich. Ano. Tím pádem je to dosti ošemetné. Je, no, jasný. Do koho půjdu? Aha, tak jsem byl zdravej. No ale tady okay. Na gauči nevypadá nikdo zdravej, že jo, takže jako... Jo! Já prostě pojedu a budu bourat, no. Přesně. Tuhle, mám jeden. Jo. Já taky. Druhej. Určitě máš víc bodů. Třetí! Když vidím... Hej! To je nejhorší, že já pak dám bourat na nějakého mrtvýho už, on tam prostě... Do mrtvýho nebouráš. No nějakou dobu asi jo, když jsem bourat několik a nic mi to nepřidal, takže on tam
Kdy třeba zona umřela, než jakoby zmizel, tak... Tak jsem ho prostě trefil, no. Jo, tak to. Jakože, to se vždycky vylít někoho, kam tak nedobej, ten se nehybe. To chci. Teď se někomu natáš, natáš gauč na 4 metry, ty vole. To se tady točíš. Tady jede bez gauč, bez... Měl se jde v jedno kolo. Tak jo, kači, ty vole, nezlobo, chcípí. Au, zase jsem trafil, ale máš 4. Protože jsem se o tebe zabil možná. Ne, není možná. On tady furt jezdí do kolečka. Tak jo. Kde je nějakej mrtvoš? To bych mohl tady. Tohle se snaží závodit, tak já tě. Mrtvoš nebo mrkvoš? Bipolární medvěd. Bipolární medvěd, ty vole. Já to tomu drifterovi... Já si myslím, že to by měla být tvoje nová přezdívka. Bipolární medvěd, ty vole. Jou. Já sebe bez předků. Bolelo to, Lukáši? Bolelo to ani ne. Díky, bravo. Jasný, pohoda, já si tě jdu dolovit. Stačí jet s krokem a hajzlík jeden. A schodil jsem 2 gaučáky. No, dobrý. Kolik máš? Tak, aspoň jsem 4. Stále. Já mám 8. Dobrý. Zach. A už jenom to, už dobrý. Jenom 3/4 minuty, tak to je dobrý, to asi vyhraju snad. 8? V 8, no. Pojď, pátej. Wow. Leč! Pátej. To je hrozný, jak nevíš prostě, do koho máš jít. Jo, tak aspoň to má nějaký spát, ne? Jo. Ty gaučový mají teda častěji spát. 6. Mrk, mrk. 9. 8. 15 vteřin. Nazdar, Luko. Já tě zničil? Nazdar. Ne. Tak jsem zničil někoho jinýho. 7. Tak na. Přátelé a kamarádi, doufám, že se vám dnešní video líbilo, mějte se krásně, budeme se těšit příště, dejte palec nahoru, napište nějaký komentář a já Lukášovi gratuluji, že dneska dominoval a vyhrál. O, děkuji. Jasný, měj se, Luko, a vy všichni, čau. Taky, čau.